Dobrý den, já jsem moc ráda, že vás můžu pozvat do Lociky, prvního specializovaného centra pro děti, které zajímají domácí násilí. Tudy děti přichází a většinou máme plnou kapacitu, takže čekárna je úplně plná. A pokud se dobře naše práce daří, tak děti i se svými rodiči přichází sem do terapeutické místnosti, kde společně pracujeme na tom, aby děti mohly zažívat dětství bez násilí. A velmi děkujeme ČSOB, že pomáhá regionům tak, aby pomoc pro děti ohrožené násilím byla dostupná i v regionech.